Takže ahoj, já vás vítám od dnešního videa u vrátáře GTA 5. A jak vidíte, tak nenacházím to na Xbox 360. Je to výborný na tom. Mám tam už i GTA závody, dvě závody. Potom je hokej, Minecraft a potom mám ještě Playmaker, to mám u táty. Tam jsme taky natáčeli, to jsme natáčeli s těmi mapy. Akorát, že můj táta se rozjezdil s mojí mamkou, tak to natáčím. Teďka já u mamky, jestli víte. Tak jdeme na to. Teďka zase tady, já jsem mu to lepší auto. Ne, taky to lepší auto. Tohle je fuj. A tady, to je ráda. Tady auto si berete, to je hlubší arky, tím ho dohoním za 200, já ježdím za 200, já ho dohoním i tam. No, teď je to právě to těžký, jo. Já nevím, že to dohoním, ale... Asi od 6 let, můžu dát takovou hru, lákově, oni to ještě děti nebudou dát do 6, ale táto řekl, že je to pro něj, tak mu to dovolil, ale jako, já tím, mi to tady děl, jak vidíte, už to hrálo totiž asi 2 roky, už mě je 7, tak 1 rok a půl. Pojedem tím tunelem tamtým. Teďka na mne zavolá půdy. Jak vidíte. Na mne zavolá půdy. To by bez hlavem. To jsou takové na mne půdy. Hejda. A teď se mi pustíme. Tak máme to prostě. Neviděli mě. Tak máme to prostě. Mám rady na kapotu. Jak vidíte, tak na tom se mi... Ajaj. Dobrá si to, co to bylo těžko máme. Tady to bylo lepší.
I'm going to go to the hospital. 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 I'm going to go to